tentokrát záběry přímo z horkého sedadla racingového vozu. Pánové, to má to. Už to vydrží. Tady, ale na tím hlupu, to je nejhorší, může ti vyběhne. Tak odstartoval nám závodník s číslem 15. Musíme ti říct, Pavle, že opravdu to je neuvěřitelná ústřed. Dobrý je to. Jezdec nám blíží rychlostí téměř kosmickou. A na zpátečku. Krásný sportovní volant. Pohled do kokpitu. Obrácení bude lepší hovno, já si to zvyklé. Tak, čtverka startuje. Krásný stroj s bezpečnostním rámem. Nádhera, nádhera. Hydrauliku tam. Krásný plynulý důjezd čísla 5. Dobrá, dobrá. Vzpomeňte, je tu Fábr. Tak, tady máme jednoho z menších traktorků, o tom mrtnější. Absolutně žádný problém tady. Tak je malý a má taky 4x4, vidím. A jsme mu možná trošku opustili, ale budeš. Tady je malý. Je to krásný, to má startování Ypsilona. A za chvilku bude v cíli i číslo 7. Odstraněná. Odeční času. Čekáme 212. Diváku se nám sešlo opravdu požehnaně. No, sice nám lehce přeprchá, ale není to tak tragické. Tady je vidět, že majitel nezapomněl opravdu na nic a pitný režim se musí dodržovat. 13. Teď si jdeme rozhočit. Sledu, aby se nedotl. Výborně. 13. bravurně. Čistě. Výborně. Pozorovat kužely. Pozor, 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 pozor. Aby se nám nedotkl. Tak. Několik podovek. Teď si holder, láme se to v půlce. Zbývají nám poslední dva jezdci. Číslem 14. S přehledem, pozor, jeden nám tam přejel jeden. Porku. Dáváme plný plyn. Dokola. Start! Je tady. Připravte start. Vypadá s přehledem. To je 4x4, to znamená, že... Tak, jezdec číslo 5, tady má akcí fanoušky a vydává stranu. Absolutně žádný problém. Absolutně žádný problém. To bylo s přehledem. Takový malý stoj. Ne,
to půjde. Škoda trápí troj. Asi to vyhneme. Hledám ideální suchou stopu. Bojuje srdnatě. Tady vidíte, co dokáže lidská síla. Pánovi se to zjevně líbí. Na startu Němec se zátěží. Jarek. Před. Ne, to uvidíme. Tady jedeme. Zátěž máme 30 pořádno. Opatrně. Nedá nic vyčkončit. Tady se to lepší chytá ten korek. Plastelina. Neztratili to. Žhavý výfuky, věřitelné se stalo skutkem. Tak jede s číslem 12, celkem bez problémů špička, hledá ideální stopu, zahalen dýmem a budeme asi dělat zátěž. Budeme asi dělat zátěž. Aj. A jak vyjede, když zlomový kopec, to půjde. Už to půjde. Číslem 15. To vypadá betelně, jede spokojeně. A nám se nám spletla rychlost, nevadí. A později dal menší rychlost zřejmě. Ještě menší, jestli tam něco najde. Tak a pojďme. No, brání se dobře, Aby to chtěl něco menšího. A zahalen dýmem. Ale jede. Asi bude potřeba zase lidská zátěž.